Takže na Osinelickém sedle my přicházíme k takové zvláštnosti, kterých moc není. A to sice tady k té vytesané světničce. Ta světnička je součástí takzvané lovecké chaty. Ta chata, jak je tady vidět, tak byla přistavěna, jak jsou vidět ty záseky tady, tak byla přistavěna před, to znamená tady v těch místech, kde teďka stojím, byla roubená část té chaty a tady v té zadní, kam se podíváme, tak tam uvnitř, tam vlastně byla taková ta teplejší část a tady vlastně bylo i topeniště v těchto místech. Tady byl odvod kouře z jednou z těch děr, to už je jedno kterou, a těch loveckých chat tady u nás, jak říkám, mnoho není. Máme tady nějaký památný, nějakou modlitbičku za někoho, Šelma a Black, 12.6.2020, to neznáme. Každopádně těch loveckých chat nebylo moc, většinou to byly sklepy, případně lochy nebo kabáty takzvaný, skalní byty, chlévy nebo něco podobného, také lovecké posedy, ale tady to byla lovecká chata, takže o to je to tady zvláštnější. A teďka nám tady pěkně začal padat sníh ze stromů, takže my se sebereme a půjdeme dál.